Já vás všechny zdravím a vítám vás u mýho dnešního vlogu, kde hned na začátek budu odpovídat na otázky, které jsem dostávala pod minulým videem a potom vám ukážu takový shrnutí mých posledních pár dnů, možná týdnů, co jsem dělala asi tak 2 týdny maximálně to je. Jenom je to hustý, už tohle to nahrávám po druhý, protože když už byla u těch komentářů a asi jsem prostě mluvila moc, tak najednou mi prostě telefon nahlásil, že nemám paměť. No, takže jdeme na to. Vlastně první není ani otázka, je to dlouhý komentář o tom, že já vlastně v minulém videu jsem říkala, že jsem měla už dlouho chuť na ryby. Já nevím, kdo jí ryby, tak určitě a cestuje do Hurgády, tak zná Starfish a Al-Halaku a mají výborný polívky a miluji ty polívky. Byl čas, kdy jsem se toho přejedla, ale teďka jako ta polívka zase je u mě jako takový favorit. Bylo vtipný, že já jsem to nechala i v těch miskách a takhle jsem to chtěla vypít, že jo, což mi přijde, že dělá snad jenom 2% lidí. Já jsem pracovala v restauraci a nikdy jsem nikoho nevěděla dopít vodu z polívky. Já to dělám i v restauraci, mě to je jedno. A prostě jsem to vylila na ten čistý koberec, že jo. No nevadí. No, takže mě tady paní jako, že mě nechtěla strašit, ale že teda ona, když měla chuť na ryby, tak byla těhotná. Nemusíte se toho bát. Tohle bych shrnula asi všechno dohromady. Já těhotná nejsem, beru hormony, protože mám endometriózu. A další, váš muž je moderní Egypťan, to mi dělal moc radost, je. Až někdy moc, ale je to dobře. Strašně bych se vám všem chtěla poděkovat, který se mi psali krásný komentáře skrz vlastně nový byt, vztah a on už není zas tak nový, že jo, ten vztah. A práci, fakt mě to potěšilo. Nejlepší tady bylo. Tak Marti, jestli na to koukáte, pěkně jste schudla a udržujete si to. Ne. Já tady vždycky, je to paradox, já přes léto vždycky přiberu. Jo, když musím být prostě v tom krátkém oblečení a musím být v těch plavkách, tak ať jde všechno vidět, takže já vždycky přeberu. A takže jsem neschudla, neudržuju si to a naopak jsem zpátky přibrala, protože jsem ani nechodila do fitka, prostě úplně. Mně to léto už bylo potom tak dlouhý, že já už jsem prostě byla ze všeho tak otrávená, že jsem radši byla doma pod klimatizací. No, ale paní se mě ještě ptá teda, kde by našla tu 5denní dietu, což vlastně byl ten restart a já jsem ten restart ale brala ještě ze starých produktů, který jsme měli v bývalý company, kde jsem pracovala, ale určitě vám můžu dát radu na další 5denní očistu, takový ten restart, není to dieta, je to restart a jestli chcete, tak mi napište buď to na Facebook, anebo na Instagramu. A já vám dám všechny veškeré informace. Jestli budu dělat víc vlogů, jo, chceme to s Áďou rozbombit, teda Ádě je na misi. Spousta otázek bylo, jestli jsem se vdala. To už bylo i v minulém videu, jako že něco mi uniklo, vy jste se vdala, jako neuniklo, jako nemuselo vám nic unikat, jako jo, to jsem trošku jako nepochopila tohle. Je to takový, no, ok, jsme jako na YouTube, ale prostě úplně, já ani nevím, co k tomu říct, aby to jako dávalo nějak smysl, jo, takže potom tady další zase mohla bych se zeptat, vy jste se vdala, ty jsi se vdala, něco mi uniklo, vy jste se vdala, nevdala, ale to, že říkám muž, je to kvůli tomu, že to je prostě muž, jo, nechci tomu říkat kluk, tomu, a já tomu, nechci tomu říkat kluk, ani přítel, je to prostě muž. Takový ty nejčastější otázky jsou odpovězeny a můžeme pokračovat dál. Jenom bych jsem teda ještě chtěla dodat, že já prostě průběžně jako vždycky něco točím, i sebe jako točím, že vám jako něco chci v tu chvíli sdělit, aby to bylo i s těma emocema. A to, takže prostě možná se v tom jako ztratíte, ale já doufám, že to jako bude dávat smysl. Prostě vždycky to máte prostě úplně v přímém přenosu. No, každopádně ptali jste se teda, kde je Áďa. Chtěla jsem vás jako natahovat, že prostě má připravený nějaký videa, který jako postuje, ale jinak, že jako musela odejít někam na misi.
ale tak nějak se to jako nepovedlo. My jsme se jako z toho dělali srandu, že to tak uděláme, ale neudělali jsme to, jenom prostě nejsme teďka tak časově spolu dostupný, nevím, jak to jinak říct, takže vám určitě nechceme, aby tady ten kanál nějak usnul, takže i když vlastně dělám s Nikčou Bachelora, tak do toho vlastně dávám moje vlogy a i Áďa tam dává vlogy. Stejně tak v těch vlogách o sobě mluvíme, navzájem se tam vidíme, takže prostě. Jo? Mluv. Kde je Adéla? Kde? Adéla. Takže určitě jste poznali, že se nacházíme v Senzomolu a tady jsme byli navštívit Spinneys, což je za mě asi největší obchodák v Hurghádě. Tady jenom tak jako na oko si můžete podívat, že to je fakt obrovský a já jsem si tam prostě šla koupit asi jenom 3 věci. A to byly především sušenky a Áďa si myslím, že koupila taky jenom takovýhle kukísky, takže takovýhle byl nákup v největším obchodáku. No a potom jsem objevila tento kabát, do kterého jsem se absolutně zamilovala. Tady říkám, že už vím, co si budu přát k Vánocům. Áďa si vybrala růžovej. Myslíme si, že Hurgáda jako na to není úplně ready, ale jako oběma nám hrozně sluší a asi do nich jdeme. Dělám video z toho, že připravujeme díku zdání, který se bude konat zítra. Já jsem teda na 2 dny sekla u práce, ale dneska jsme byli nakoupit. Nebudeme dělat krutu, budeme dělat kuřecí. A čekám, až se mi kuřecí přiveze, ale budu ho pít až zítra. Teďka si vyvaří brambory, protože jsem se rozhodla, že udělám bramborový salát. Ale víte co, my tady prostě nemůžeme vůbec sehnat, oni to tady prostě nemají. Takový, já ani nevím, jak se to jmenuje v češtině, ale je to takový kolečko, kde jsou jakoby drátky, jakoby do čtverců. A když máte tu uvařenou bramboru, tak tím prorvete jako na ten salát. A prostě tady to není. Takže já to budu muset dělat ručně. Nevadí. Takže nemám ani 4 stejný talíře, ale budeme teda 4 a tady vám ukážu, jak se dělá domácí sambusek. Sýrovej děláme. Tady rejže a tady kuře, kvůli kterému jsme se hádali od rána. Nestíháme ho udělat, ale to nevadí. Protože je tady zatím plno jídla, takže si můžeme povídat, než se to kuře dodělá. Say some Czech word. Mrdej diet vrdy. No, is to totally okay? No, I mean the word is that one. No? From the horny chicken. Horny chicken? Tak první večer vánoční stromeček a díky tomuhle tomu ďáblovi si myslím, že ho vidíme i naposledy, takhle hezky ten vánoční stromeček. A třeba se mi, taky chcípáček, jo, taky koště. Ale třeba se mi líbí tady z toho Merry Christmas. Ale myslím si, že to vidíme asi dneska naposledy takhle hezky. Tady mi bylo řečeno, ať udělám záběr jenom na stromeček, takže jsem čekala, co přijde a on jsem tak jako přišel s tou svíčkou. Tím voskem mě potom polil, protože vlastně jsme si uvědomili, že to je zapálej z obou stran. Nevadí. Tady máme prvního vetřelce. Ještě tady máme takhle Ježíška se svíčkama. A zítra dokoupíme zbytek, takže vám to ukážu. Takže dobré ráno. Musela jsem ten stromeček v noci dát do jiné místnosti, protože je zničen. Tady mi takhle na gauči zůstaly kousky z ozdob. Kvůli němu. No a tady už jsme si udělali výšku na Dahar, kde jsme skončili v koloně a potom zůstalo stát naše auto. No ale tady vidíte na Daharu vánoční obchod, kde najdete prostě všechny různé vánoční ozdoby. V Sokaru jsem si koupila takový pěkný provaz,
takže jsme stromeček přivázali k oknu. Potom jsme koupili světýlka, ale drát do zásuvky je prostě mega krátkej, takže jsem to potom musela nějak jako vymyslet takto. Zblízka to vypadá, nebo na světle to vypadá opravdu příšerně, protože ty dráty tam jsou prostě různě zamotaný, ale máme Vánoce. Druhé ráno, ale já mám radost. Jakože, ano, je to přivázaný, ale stojí. A ještě k tomu tady mám jakoby takovej adventní talíř. A prostě nikdo si toho ani nevšiml. Já mám radost. OK, takže teďka jsem dokoukala sestříhaný vlog a ještě mám jako potřebu si s vámi jako zase popovídat a ještě vám něco dodat. Každopádně stromeček stále stojí, jenom jsem si začala všímat, že každý den tam je nový prázdný místo. A teďka mi přijde, že prostě nejsou ozdoby v prvních 2 řadách. A nejhorší je to, že třeba ty ozdoby můžou být jakoby pod gaučem, ale ten gauč je strašně těžký. A já to asi budu muset dneska všechno odtahat a prostě najít ty ozdoby. Teďka jsem jednu našla tady, protože stromeček byl jeden den tady, nebo půlku dne, než jsme ho přivázali k tomu oknu. Jinak, kdybyste chtěli vědět, tak ten vánoční krámek je na Daharu, když vlastně třeba pojedete busíkem, tak je to taková konečná jakoby na kruháči, anebo je to vedle Tahrir Košary na Daharu. Tahrir Košary určitě všichni znáte, takže tam vedle je ten krámek. Jediný co, prostě to je za ty celý 4 roky, co tady bydlím, tak já jsem prostě ještě nikdy neviděla. Jestli jste to někdy viděli, napište to do komentáře, je adventní věnec. Ale i tak, já když jsem žila v Čechách, v Praze, tak já jsem nikdy neměla ten typický adventní věnec. Já jsem šla vždycky do Nana, to byl můj nejoblíbenější obchod. A já jsem si ten adventní věnec prostě vytvořila jakože z různých těch sarapatiček. Ale nejhorší je to, že tady ani ty sarapatičky nejsou. Takový ty jakože fakt jako pěkný, tady jsou jenom takový ty, jako když už najdete šišku, že jo, ale prostě všechno to jsou jenom ozdoby na strom, že tam všude máte prostě stejně taky ten cvoček, že jo, a tu šňůrku. Ale i tak prostě koupila jsem malý v Sokaru a prostě nějak jsem si ten, nevím, říkala jsem adventní talíř teda v předešlém videu, takže prostě nějak jsem si to udělala, nějak jsem to tam i nalepila, ty svíčky především a musím teda říct, že opravdu si toho zatím jako furt nevšíma, jo, takže za mě dobrý. Doufám, že vám nějak to video dávalo smysl, jestli chcete, aby jsem tam víc rozdělovala, jako kdy je další den, nebo takhle prostě. Já jsem třeba z toho díku vzdání jsem nechtěla úplně točit, především jsme si to chtěli hrozně užít, protože kamarádi na měsíc nám odletěli, takže už se nám všem stejská samozřejmě, ale nechtěl, prostě my máme taky to pravidlo, že jako fakt nejsme na telefonu, když jsme spolu. Takže já jsem jenom v rychlosti udělala prostě to, jak to vypadalo. Bramborový salát jsem jedla jenom já, především, protože všichni samozřejmě jedli rejži a salát zeleninový a to já zase na to zeleninový salát moc nejsem. Takže bramborového salátu mega zbylo a takže jsem dala tady sousedovi, který úplně nadšeně to jedl prostě 2 dny. Každopádně určitě vám chci ještě ukázat bonus ze sekce Právě vařím. A je to vepřová krční kotleta. A pokud chcete, tak na Češkách v Egyptě na stránce najdete už přímo video, kde najít ten obchod, kde koupíte vepřové maso, a nebo to uvidíte i více v Ádi vlogu, který vyjde prostě. Nám tady hrozně prostě blbne ten internet, nebo je prostě pomalej, když se jedná o to, aby jsme dávali ty videa na YouTube. Takže jsme si prostě řekli, že to tam jako naházíme, všechno to dáme soukromně a postupně to prostě budeme zveřejňovat. Určitě vám přeju krásný vánoční svátky a můžete se těšit na Ádi vlog a můžete se těšit na další reakci na Bachelora. A já, jelikož je teďka čtvrtek, já si jdu dodělat ještě práci a pak se jdu podívat na toho Bachelora a dělat si výpisky. Takže zatím se mějte krásně a vidíme se příště.